Novoluní ve znamení ryb dne 13. března 2021. Zdravím všechny svoje příznivce, a to jak ty stávající, tak nově příchozí, u této předpovědi starotových a doplňkových karet pro období novoluní v rybách. Toto novoluní proběhne 13. března. A mělo by přinést jakési emocionální vyplavení toho, co bylo skryto. Je možné, že přinese nějaký smutek, ale nechte ten smutek projít, prodýchejte to zhluboka. A uvědomte si, že v novoluní máte možnost začínat nové projekty a začínat vlastně váš nový život. Ty ryby navíc symbolizují jakousi nerozhodnost a já teda vím i z vlastních zkušeností, že není úplně nejlepší nápad právě v tom období těch lunárních ryb řešit nějaké zásadní věci, protože člověk je takový nerozhodný. No a když se podívám zpětně, když bývalo to novoluní v rybách, tak tam to hodně šlo do hloubky právě co se těch emocí týče. I mnozí moji klienti říkají, že v tom lunárním období ryb se jim vyplavují na povrch nespracované emoce z dřívější doby. Tak bych jenom na toto chtěla upozornit, abyste se toho nelekali a vzali to tak, jako že je to vaší součástí. Jenom to prostě potřebujete prodýchat a přetransformovat. Také doporučuji rozpustit to takovým světlem a láskou. Tak to bylo na úvod k tomu novoluní a zřejmě jsem to pro někoho měla říct, tak jsem to řekla. A jinak bych vám chtěla moc poděkovat za vaši přízeň, za vaše lajky, za vaše reakce, interakce, za vaše e-maily, objednávky, doporučení nebo třeba recenze. A hlavně teda moc děkuji za odběry tohoto YouTube kanálu. Dodáváte mi obrovskou podporu a dáváte mi tímto způsobem také zpětnou vazbu. A já vím, že ta moje práce má skutečně smysl. Takže v případě, že i tato videonahrávka se vám bude líbit, tak ji můžete olajkovat. A pokud ještě nejste odběrateli tohoto YouTube kanálu, tak si přidejte jeho odběr. Když kliknete na ten zvoneček pod videem, tak vám budou chodit upozornění na nové videonahrávky. Tak a já už půjdu k těm kartám, protože jsem se ptala na to, jaké energie se budou projevovat právě v období těch lunárních ryb v tom novoluní 13. března 2021. To novoluní, abyste věděli, tak ono působí po dobu 3 dnů, jo? To znamená vlastně 3 dny před tím novoluním a 3 dny ještě po tom novoluní, tak působí ta energie. Tak to, co mi tady vyšlo, no, vyšla tady hvězda, což je velmi krásná karta. Je to v podstatě asi taková nejšťastnější karta z celé velké arkány. A to je jakési požehnání. Požehnání, že to, co se děje, tak je všechno v pořádku a že je to všechno řízeno zhora.
A to, co tam vnímám, tak je souvislost s tím vědomím lidí, které se skutečně teď hojně začíná probouzet. A my, když si toto jako národ, nebo já řeknu oba národy, Češi i Slováci, když si toto vlastně uvědomíme, že nyní máme tu příležitost podívat se takzvaně pod pokličku do toho hrnce, co se tam vaří, tak nám bude požehnáno. A to doslova a do písmene. My se potřebujeme dostat k tomu jádru, k tomu našemu božskému principu, k té naší božské jiskře. Na té kartě je vidět obrovská hvězda a kolem ní je 7 malých hvězdiček. Stejně tak, jako máme 7 základních čaker v našem lidském těle. A právě tady vnímám to, že těch 7 hvězdiček symbolizuje jednotlivé oblasti v tom našem životě. A že ta naděje se vlévá úplně do všech oblastí toho našeho života. Na nevědomé úrovni vyšla karta 9 pentaklů. 9 pentaklů je velice krásná karta, která ukazuje na zhmotnění přání. Je to vlastně vaše přání, které se vám začne ukazovat v té hmotné úrovni, čili v tom vašem reálném životě. 9 pentaklů je karta, která odzrcadluje to vaše úsilí, které jste vynaložili k tomu, abyste něčeho dosáhli. A je to úspěch, je to bohatství, je to vlastně ukázka toho, jakým způsobem může člověk přijít k tomu hmotnému štěstí. A to doslova. No a vzhledem k tomu, že to je tady na té nevědomé úrovni, tak já vnímám, že je to vlastně daný program, který se začne projevovat v té hmotné úrovni, v té viditelné úrovni, v té realitě. No a v té reálné úrovni tady vyšla nádherná karta, což je 10 pohárů. A 10 pohárů ukazuje na takové emocionální naplnění na všech úrovních vašeho bytí. Na té kartě je vidět šťastná rodina a hrající si děti. Ti partneři, ti se tam láskyplně objímají a vlastně dívají se na ty děti a v pozadí ještě vidí na svůj domeček, na takové to svoje obydlí. Jak se říká, můj dům, můj hrad, tak přesně toto z té karty vnímám. Na obloze se vytvořila duha a duha opět má 7 barev a zase představují ty jednotlivé barvy, jednotlivé čakry, ty základní čakry v našem lidském těle a představují jednotlivé životní oblasti. No a to je takový ten základ na té emocionální úrovni pro takovéto rodinné štěstí. To, co z této karty vnímám, možná se budu opakovat, protože mě ta karta vyšla, tuším, v tom předchozím mimořádném výkladu na 2. polovinu března. A já tam vnímám, aby rodičové využili toho, že jsme teď zavření doma a že ty děti máte možnost zasvětit do informací a do činností, které jim budou k životu prospěšné. Protože tady vlastně ten školský systém je nastavený způsobem, který úplně ty děti neformuje správně, ale formuje je k obrazu nějakého systému zase, který ty děti v podstatě pak zneužívá. A to říkám, i když se to někomu nemusí líbit, tak to tak je. A to, co máte pochopit, tak je tady karta velekněžky a to je právě to, co je skryto. To není vidět, to je něco, co vlastně
je vám záměrně utajováno. Velekněžka vždy skrývá tajemství. Jednak to může vyplývat z toho, že vlastně můžete tam mít nevyřešené záležitosti, co se týče vašich rodových linií, že tam máte nějaké bloky. Ale to, co tady vnímám opravdu hodně u většiny lidí, tak je to, že stále se pasujete do role oběti. Už je na čase z té role oběti vystoupit. Proto říkám, je potřeba odhalit ta tajemství. Zkuste hledat, a jde mi sem informace, zkuste hledat v takových zdrojích, které nejsou prezentovány a předkládány široké veřejnosti. Zkuste hledat jinde, jo, než je nějaké velké médium, které záměrně předkládá informace zkreslené a různě pokroucené. Takže zkuste se zaměřit na to, že budete pro svoje děti tím nejlepším přístavem bezpečnosti. Vy jako rodiče byste měli mít plně zodpovědnost za vaše děti a měli byste vědět, k čemu ty vaše děti vlastně spějí. No a řekla bych tady ještě takovou informaci, protože na té kartě vnímám ještě jednu věc. Tam je vidět kočka vedle té velekněžky. A kočka je jediné zvíře, které dokáže vidět do srdce člověka. Takže zkuste vyciťovat víc svým srdcem, než přehodnotíte něco svým rozumem. Tak zkuste jít víc do toho svého srdce a zkuste to uchopit jiným způsobem. Právě ty ryby vám teď dávají tu možnost, protože ty ryby jsou hodně emocionální znamení. Tam cítím i to, že někteří z vás, a teď mluvím převážně k rodičům těch dětí, které jsou školou povinné a mají tu výuku online, tak byste si měli udělat čas na ty vaše děti, abyste jim dokázali předat to nejlepší, co ve vás je. A to je podle mě teď takové gro té dnešní doby. Takže než abyste hodnotili negativně to, že nás zavřeli doma. Ano, oni nás skutečně zavřeli nehorázným způsobem. Já to beru a také se mně to nelíbí, ale zkuste to využít k tomu, že do těch dětí nalijete vědomosti, informace a naučíte je činnosti, které skutečně budou schopny uplatnit v tom svém dalším budoucím životě. Tak a finální karta je tady karta Měsíc a ta nám taky vyšla v tom předchozím výkladu na druhou polovinu března. No a zase tu vnímám to, že Měsíc má dvě strany. Jednu stranu Měsíce my vůbec ze Země nevidíme, ta je nám prostě skrytá. A hodně to koresponduje i s tím, co je nám záměrně ukrýváno. Takže je to taková výzva pro vás, pro lidi, abyste nelenili a hledali si informace o všem, co vás zajímá. A nespoléhali na média, která vlastně máte běžně dostupné ve vašem životě, ale abyste zkusili jiné zdroje informací. A pokud vám tam něco zarezonuje, tak věřte tomu, že je to pravda. Třeba vás bude mrazit po celém těle, tak jak to má většina lidí nastaveno.
nebo vám to bude signalizovat vaše tělo jiným způsobem. Ale věřte tomu, že to poznáte a že to na vás mluví ta vaše intuice. No a co bych ještě k té kartě dodala, tak jednak je tam teda i práce s těmi silovými zvířaty, protože my se opravdu potřebujeme postavit naplno do svojí vnitřní síly. To je pro nás to nejdůležitější. No a jít si vlastně za tím lepším životem, dělat si meditace a vizualizace na lepší svět, protože nyní energie, které sem proudí, tak se začínají zhmotňovat všechny vaše myšlenky. A na základě toho mediálního tlaku je v mnohých lidech naprosto záměrně vyvoláván strach, protože strach oslabuje vaši imunitu a strach blokuje možnost vzniku lepšího života. Tak já půjdu na další výklad, ten je z Ošozen Tarotu. A když jsem se ptala na to, jak to máte správně uchopit, tak mě tady vyšly karty. Jednak tu vyšla karta vedení. Vedení ukazuje na to, abyste se nebáli požádat si tu vaši bytost, která vás vlastně povede tím vaším životem, abyste oslovili třeba vašeho průvodce duše nebo klidně samotné to božství, protože vy jste tvořiteli toho vašeho života. Já vím, že mnozí z vás mohou namítat, že nikoho a nic neslyší nebo nevnímají. Ale věřte tomu, že když se úplně stišíte a ty vaše myšlenky necháte volně plynout a budete je pouze pozorovat, tak se najednou dostanete do takového stádia, do takového rozpoložení, kdy k vám začnou přicházet tyto informace. Jak já říkám s oblibou, tlučte a bude vám otevřeno, takže si požádejte a bude vám dáno. Na té nevědomé úrovni máte kartu procitnutí a ta vlastně přesně ukazuje to, že už je čas probudit se z té letargie a z té iluze, kterou jste tady někteří odžívali. A že máte možnost nyní vidět všechno tak, jak je, takže uvidíte tu pravdu. Protože ta nádherná energie lásky a světla vlastně všechno nasvítí a vy už to vidíte, to už se nedá nikde ukrýt. Ale co je potřeba, abyste si zpátky vzali tu vaši vnitřní sílu? Protože my jsme bohužel jako národ žili pod tlakem a v té roli oběti několik století. No a nyní nastal čas vzít si tu svobodu zpátky. Proto na vědomé úrovni vyšla karta podmiňování. Tam je vlastně takový lev, který se dostal mezi stádo ovcí. A ten lev se tváří s prominutím jako muchy snězte si mě, protože on úplně zapomněl na to, že má v sobě toho lva, jo, tu lví sílu, tu odhodlanost, odvahu, statečnost, jo. Asi není náhoda, že my máme v našem státním znaku lva. A měli bychom to prosadit, měli bychom si to jakýmsi způsobem víc uvědomit a měli bychom být víc v tom svém srdci tím lvem, protože
Tady stačí málo a stane se z vás ta ovce. Jo, tady je pro některé jedince taková informace, abyste konečně už vystoupili z té role oběti a dokázali stát naplno ve své vnitřní síle. A to znamená třeba i to, že pokud je vám něco proti srsti, tak to prostě nedělejte. Jo? A to není, že bych tady někoho k něčemu nabádala, ale jde o to, že každý je strůjcem svého štěstí a svého osudu a svého života. A nikdo z lidí nemá právo vás nutit k něčemu, co je namířeno proti vašemu životu. To je prostě nesmysl. Takže zkuste si to zpracovat. V případě vašeho zájmu mě můžete skontaktovat a můžeme to pořešit spolu, protože mnohdy tam bývají různé smlouvy a pečeti z minulosti od předků vlastně v těch rodových liniích, které vás nechtějí energeticky pustit do těch vyšších vibrací. A byla by škoda, kdybyste si vlastně to období toho vzestupu a té transformace promrhali. No a co máte pochopit? Tak, tady je karta integrace. Ta karta ukazuje na sjednocení zdánlivě dvou protichůdných energií. Je to vlastně o správné spolupráci mužské a ženské složky. Mně sem hodně chodí informace o zpracování vnitřního muže a vnitřní ženy, což jsou archetypy, vnitřní archetypy, které má každý z nás v sobě. A vaším úkolem je, abyste tu mužskou a ženskou část tak nějak zkamarádili, abyste je uvedli do harmonie. Proto na té kartě je vidět jednak monáda, což je takový ten znak toho yin a yang, té energie, takové ty dvě slzičky s tím očičkem. No a pak je tady vidět nádherná duha, která to všechno harmonizuje. A jinak tady vnímám další symboly, což je orel a labuť. Tak orel je ta mužská energie a ten nadhled. A labuť ta zase dokáže proplouvat všemi vodami, což jsou emoce, voda, emoce, s takovou grácií. Jo, to je právě o té vyzrálosti, té vnitřní ženy. Že ona dokáže s grácií proplouvat, že nevybuchuje. Že není taková ta hysterická, ale že dokáže s grácií těmi vodami proplouvat. Protože ta labuť je takové noblesní zvíře, jo? Takový noblesní pták je to. A ten orel, ten zase tam symbolizuje ten oheň, tu dychtivost, odvahu, tu sílu, jo? To je prostě o té mužské části zase. Takže to je velice krásně tady naznačeno, jo, co se po nás chce. Tak a finální karta je změna. A ta změna je nevyhnutelně nutná. A já už to říkám několikrát v těch svých výkladech, že ta transformace je nevyhnutelná, protože ty energie jsou teď v takovém vysokovibračním nastavení, že už to není udržitelné v té nízké vibraci. To prostě to se všechno rozpadá, to se ukazuje. To, co nefunguje, tak se rozpadá. A vy to už vidíte. To už se nedá ani skrývat. Jo? Vidí to teda převážně ti lidé, kteří už se probudili, už jsou na té správné cestě, kteří už pochopili, že televize by měla zůstat vypnutá a že mají takový ten už určený směr toho svého života. Tak ti už to vidí, no a ti ostatní, ti už se snad, doufejme, proberou.
protože už je to viditelné všude. A ještě mi sem jde taková informace, že mělo by se to projevit i v celospolečenském vnímání toho všeho, co se tady děje, tak by se to mělo projevit takovou tou, já nechci říct odporem, ale takovým tím nesouhlasem. Jo, že prostě ti lidé už nebudou souhlasit dál s tím a jakýmsi i nerespektem, bych řekla. Jo? A to se začne postupně projevovat, to já tady nikomu nic neříkám, ani nenabádám, ale ono se to začne dít, jo? Takže to je jenom takový můj postřeh. No a pak tady mám poslední výklad a to mám karty mystické moudrosti. Vytáhla jsem tady tři kartičky, ta první se jmenuje Příběhy. Je tady napsáno, uč se od těch, kteří mají co říci. Hodně mi sem chodí informace k tomu, že mají lidé zkoumat přírodu, jak to chodí v přírodě, protože z těch přírodních zákonů a pochodů se dá hodně naučit. Od zvířat se dá naučit, jak to dělají zvířata prostě v té přírodě, když se mají postarat o zajištění svého rodu. Když mají zvířata třeba nouzi, co dělají v té nouzi a tak, jo, je to takové jako hezké, ale také mi sem přichází ještě pro jednu skupinu lidí to, že byste se měli více obrátit k té přírodě jako takové. Že byste měli mít větší úctu k přírodě a tím pádem k matce zemi. Možná byste třeba mohli udělat to, že začnete třídit odpad a tím pádem ulevíte té planetě. Máte tady někteří možnost změnit životní styl na zdravější. Jo, to mě tady k tomu chodí. No a také je to o tom generačním rozdílu, že vlastně vy můžete čerpat informace od našich babiček a dědečků, kteří vlastně pamatují tu dobu třeba druhé světové války. Jo, a to by vůbec nebylo od věci, kdyby to slyšeli třeba i ty děti. Tak a další karta je Archanděl Gabriel. Také mám pocit, že tady už ta karta padla v tom předchozím výkladu. Archanděl Gabriel je posel kreativity a naděje, ale mimo to je to vlastně nádherný ženský archanděl, je to taková krásná žena. A tento archanděl má na starosti všechno, co souvisí s porodem, přerodem, se znovuzrozením, s mateřstvím, s kojením, jo, s laktací. Prostě tady ty všechny oblasti, které spadají do té ženské části života. A je to vlastně o uvědomění si toho, že pokud chceme zachovat zdravý rod, tak potřebujeme mít uvědomělé maminky, které se rozhodují svým srdcem a které dokážou těm dětem předat to nejlepší. A víte, co je zajímavé, že ta poslední karta se jmenuje Děti. A ono se to vlastně tak krásně propojuje, že tady je napsáno, tvé děti jsou v bezpečí. Ano, přesně, protože ti rodiče teď mají šanci svým způsobem napravit to, co
si dřív třeba ani neuvědomovali, že by mohlo ty jejich děti poškozovat. A teď mají tu možnost se těm svým dětem věnovat takovým způsobem, aby je navedli na tu jejich správnou cestu. No a to bude asi ode mě všechno. Takže věřím, že v těchto karetních výkladech mnozí z vás naleznou řešení svojí současné situace a že tyto přínosné informace také dobře zúročíte ve svém životě. Výklady karet dělám výhradně intuitivně. Tento výklad je obecný a rozhodně není tak podrobný a přesný, jako je výklad pro jednotlivce. Výklady karet provádím online, po telefonu, lidem ze Slovenska anebo lidem žijícím někde jinde v zahraničí, pak po Skypeu anebo si můžeme zavolat přes Facebook. Každému ze svých klientů tento výklad karet nahrávám na diktafon ve formátu MP3, aby si mohli zpětně všechno poslechnout. Je to proto, že člověk si většinou při samotném výkladu nepamatuje klíčová doporučení a cenné informace, které ode mě uslyší. Proto poskytuji svým klientům tento bonus, který je zdarma. Individuální karetní hodinový výklad zahrnuje také osobní poradenství. A nyní naprosto zdarma poskytují právě k tomuto hodinovému karetnímu výkladu anebo třeba dvouhodinovému karetnímu výkladu, tak poskytují také přesný návod na to, jakým vhodným způsobem si má ten jedinec vyčistit svoje karmické bloky. Tento návod dostane každý můj klient jako nahrávku ve formátu MP3 společně s tím karetním výkladem. Podrobné informace naleznete na mých webových stránkách www.harmonizace-caker.cz anebo www.lécivé-obrazy.cz v hlavním menu, v nabídce poradenství a v sekci karmické výklady karet. Ceny za ostatní produkty a služby naleznete v hlavním menu v ceníku. Komu způsob mého vykládání nerezonuje, pak mám pro tyto lidi doporučení, aby si našli jiný YouTube kanál. Jehož obsah bude plně v souladu s jejich chápáním a vnímáním a ušetřili si tak zbytečné vypisování podivných komentářů dole pod mými videonahrávkami. A na závěr bych vám všem moc ráda poděkovala za vaši pozornost a přeji vám, abyste dokázali co nejlíp využít energie tohoto novoluní ve znamení ryb a připravili se tak na další a lepší život. Budu se na vás opět těšit u dalších svých výkladů a předpovědí starotových anebo doplňkových karet naslyšenou. S láskou a úctou Jana Arkana.